tímhle s ním píšem. To jsem chtěl jenom říct. Kamoj, tady Ogi, vítám vás u dalšího... Fakt, ale mi to připomíná úplně nejvíc úvod tadyho videa. Strixer, no. No, někdo takový, ale to je dobrý, tyhle lidi jsou úspěšní. Zdravím vás všechny lidi, moje jméno je Oga, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme video s Petkolem. Čau Petkole! Ahoj, nazdar. No, dneska se podíváme na Try Not To Laugh Challenge, což znamená zkus se nesmát. S tím, že máme tady lísteček, máme tady propisku. Ten, kdo se zasměje třikrát, tak toho čeká dnešní trest. Pravil, že ten, kdo se zasměje víckrát. Kdo se první zasměje třikrát, chápeš? Kdo se první zasměje třikrát, ten bude muset splnit nějaký trest. Okay. A ten trest je jaký? Něco hodně ošklivého jíst nebo pít. Ještě přesně tak. Co. Půjdeme něco vykuchtit, stejně jako v Ogicových dobrotách. Vypadneme nahoru, vykuchtíme tam něco a to bude takový blivajs, to bude úplně... To je dobrý, ne? To je skvělý. Už seš líp vidět, dobrý? Jo, spokojený, je to tak je jo, skvělý. Tak jo. Takže můžem, jo? Jakoby, jako, počkej, ale to jsme pustili první videa, mně se to zdálo vtipný, ale... Říkám třikrát je debilní, jako... Účel týhle challenge, je se nesmát. Když se na to koukám s svým kamarádem, jak mám fakt velký problém. Jo, jako kdybych se koukal sám, tak já tam jsem úplně zdepresírovaný úplně jako... Já jsem si představil, že tady to děláš prostě tím jazykem, prostě... Dobrý, s tím, že počítá se jenom tak, že když se začnou smát oba dva, tak se počítá ten, kdo se začal smát první, jo? Takže to je taky důležitý zmínit, protože většinou... Prostě hnedka první tři videa. No, tak to pust. To nebudem počítat, tohle to bylo fakt špatný, to video už mělo skončit. Jdeme na deja vu, jo? Tak se uklidně, ať můžeme hrát. Dobře. Vždycky jeden klip, jedno zasmání, ok? Máme jedna jedna v tuhle tu chvíli. Ale ještě pokračuje. My jsme prostě v dobrý náladě, fakt sorry. To je hrozný. Už pak jenom chyběla, byl oranžový. Čekal. Dáme to do pěti, jo? Do pěti, jinak se fakt tohle z toho videa to bude mít 3 minuty. Ne, do pěti. Máme 3-1, jo? Ale tohle jsme už viděli dost. To se nebojí. To je v prdeli, ty se směješ na každý video. To je prostě hrozně moc, kam. To je prostě nejde. Já jsem rád, že tady sebou mám někoho, kdo snadno prohraje. Hele, já tě normálně profackuju, aby ses přestal smát. To nepomůže, musím smaštit. Tak jo. To je enough to get me to the boiling point. Yes, yes. Znám, ne, já jsem fakt čekal, já vždycky, lidi, jedna věc, kterou hrozně chci zmínit, já jsem vždycky sledoval tyhle ty Try Not To Laugh videa a strašně jsem blamoval ty youtubery, že jsou hrozně falešní, prostě tam seděj, úplně, a pak si psali nebo dělali nějaký tresty, nebo na to prostě jenom koukali a bylo to hrozný, hrozně falešný, fejkovej smích, hnus, fakt odpad, já jsem se dlouho překecával, abych vůbec nic takového natočil, pak přišel Peť a říkáme, jdem natočit Try Not To Laugh a prostě sedíme tady. Dobrá nálada a smějeme se úplně za tím každému klipu. Mějte dobrou náladu, mějte se rádi, množte se, milujte se a budete tak šťastní jako my. My dva se nemnožíme. Ne, to jsem chtěl taky dodat. Tak jo.
not associate with niggers. Adam! All of those sounds are trapped in your mind. Sir, are you okay? I'm a little messed up. Ten sen se hrozně posere. Čekám, kdy přijede ta felina a předejde to, víš co? Chci natočit v reálu, vole. Takhle je starý a tak strašně dobrý. Čekal, podle té muziky to znám. Nějaký, ale to je docela dost tipný. Mě baví, že ten pátý, že ten tvůj pátý bod si šetříš. Mega faggot. To znám. To taky. Thunda. Já jsem to čekal. 4-3. Už to povol, ty mimický se, ale už to nezadržuj. To nebudu počítat. Jesus is the bread. I got the video. Však to je jak my, když jsme začínali na YouTube. Tohle znám, tohle video. To je ale skvělý video. To je tak skvělý video. Já mám rád. To já taky, to znám taky, to je ale fakt dost dobrý. A jede dál prostě. Já se nemůžu pomoct, ale tohle, tahle část videa je prostě hrozně špatná. Ty ten pátý nedáš a já chci, aby ses napil. Ten deštík, jak tam jenom letěl. Oh, you're a cute one. Do you like squeaky toys? Tak tohle natočit. To chce. Jsme u konce, takže mi napadá jedna věc. Jestli to vydržíme znovu. To už se nezasměje. Ale... Znám to, přiletí do toho krbu. Až to. Jo. To bylo pro DJ moje. To znám. To je ten, ne? Vlachink. Že jo? Vlachink. Musíme to statenout tak, že prostě si prohrál a jdeme ti něco namíchat, protože... Ne, já nic pít nebudu. Ale hochu, takhle to nedoděláme, prostě 18 nám za 7 minut jede bus.
Právě jsme se dohodli, protože jsme posledních asi 15 minut čuměli na to, jak vlastně nám jede za 6 minut bus do prdne. A vyhodnotili jsme, že to teda ukončíme tak, že Petr se zasmál. Ukončíme to tak, že se Petko zasmál 4x, já 3x, což znamená, že Petr prohrál. Což znamená, že Petko prohrál a jdeme mu namíchat nějakou velikou mňamňamku, kterou do sebe hodí jako trestík. Tak jo, tak šup, jdeme. Ahoj, takže ahoj, omlouváme se za hrozně naprč zvuk, ale jdeme Peťovi namíchat nějaký, jdeme Petkovi namíchat nějaký úžasný nápoj. Takže vezmeme, uděláme to úplně jednoduše. Vezmeme třeba tady tu skleničku, ta se mi dost líbí a proto ji dost zprasíme. Takže Peťo, uděláme ti něco naprosto. Výborně, kola, ta se bude hodit. Tak jo, co bys tam mohli vzít dál? Vajíčka, to zní jako skvělý nápad. Ty debil. To se mi dost líbí. Tak jo, s čím dalším bychom to mohli smíchat? No jasný, francouzský dressing, ale ten je výborný, ten prostě má na želudek. Tak jo, ještě, abychom nebyli tak zlí, tak půjdeme, jo. Tak. Jo, a k tý kole mi smíchá ještě vodu, no. Jako základ, všem kola s vodou je velký hnus, veď. Už teď mi je špatně, Honzo. To nevadí. Normálně takhle chodíš, jo, smícháš. Čo, to pár, co to je? Není vůbec žádný problém, tak jo. Vezmeš tohle. Škoda vajíčka. To nevadí. Jak se to táhne. Dobrý, tak jo, zadám to tadyhle s tím ještě, protože potřebujeme trošku té barvičky, to je super, naprosto. Bože, Peťo, ty máš tak dobrý, ty si ani neuvědomíš, do čeho jdeš. A s čím bychom to ještě mohli úplně... To stačí. Úplně dodělat, no jasně, že jo, zakápnem to ještě citronem. No, to bys tam možná mohl trošku poupravit. Tak jo, výborně, tohle s toho je náš nápoj bohu. To ještě za. No samozřejmě, nemůžu tě nechat pít vajíčko takhle. Takže... takhle promícháme, aby jsme chytli. Aby jsme chytli to s tou barvou. Tady. Je nápoj bohu. Já se nevypiju celý, jo. To nevadí, to vůbec nevadí. Tak ještě než to začneš pít, prosím tě. Můžeš mi hodit tu kamerku, tak? Děkuji. A tobě, Péťo, přeji dobrou chuť. Jsem čekal, že řekneš, jak to je dobrý, jak ti to trvalo. Tak pojď, ještě. Chci vidět, jak to mizí. Já v tom cítím ten česnek. Cože? Že v tom cítím česnek. A je to fakt ošklivý. Co česnek? My jsme vytvořili česnek. Tak pojď ještě, ať vidím, jak to mizí. Dobrý? Tak jo. Děkujem za sledování dnešního videa. Doufám, že se vám dnešní video líbilo a že jste si ho užili. Polil jsem mi ruku vajíčkem. Mikinu taky. Doufám, že jste se užili alespoň tak moc jako my. A nezapomeňte dát like, odběr a nezapomeňte zakoupit můj úžasný merch. Mějte se krásně a blíďte s námi. No.